Karlovými Vary prošel již po 8. karnevalový průvod pestrých masek. Jeho doprovodnou akcí byl mimo jiné i hudební festival s Anetou Langerovou. Letošní karneval se konal pod názvem Nebeský a vévodili mu andělé. My, andělé z nebe se stoupivší, vás se ptám já, co vy zástupce říše nebeské, vpustíte nás do města tohoto, abychom mohli tropit šašky, maškary, tanec a rej všeliký? Vítáme své bývalé bratry a sestry z výšin nebeských, aby do našeho města vstoupili. Otevřeme jim město tak, aby rejem počestným v něm řádili, leč nepravosti netrpěli, a až město budou opouštěni, aby ho v ruinách nezanechali. Tak slibujeme! Díky, díky, díky! Město Karlovy Vary je pro tuto chvíli naše! Jdeme!